mi poskalina, za mě skrýce jara květ. Zemský raj to na pohled. Já jsem byla ráda, že ta myšlenka napadla kantory, že přišli opravdu kantoři a chtěli oslavit 30. výročí. A na těch oslavách, na té přípravě se začalo podílet přes 20 kantorů. My jsme tam fungovali jenom jako takoví koordinátoři a my jsme jenom vytvářeli harmonogram. Ale tak to má být, aby tahle oslava vznikla, nechci říct od spodu, aby to nevypadalo špatně. Máme spoustu pozitivních reakcí. Ty první přišly od kantorů, protože samozřejmě kantoři tu dobu zažili, zavzpomínali si a řekli, že jsou rádi, že už se do téhle doby nemusí nikdy vracet. Ale máme pozitivní zprávy už i od studentů, kteří taky, když si zažili retro hodinu výtvarné výchovy nebo tělesné výchovy, tak řekli, pro boha, to byla hrůza. Proč zrovna 17. listopad? Proč to zrovna vypuklo? Proč to datum je takové? A já teď jsem o tom začala přemýšlet a říkala jsem si, no jo, já to beru jako samozřejmost. Ale ona to samozřejmost není. Jsou data, která přitahují, ale přitahují proto, že se někdy něco stalo důležitého toho dne. A od toho dne to datum je takové symbolické. A když zapátráte v dějepise, v tom, co jste si říkali, tak 17. listopad je důležitý tím, že vlastně Němci, když okupovali naši zemi, tak studenti protestovali proti německé, proti protektorátu a Němci vyprovokovali vlastně to, že mohli zastřelit Jana Opletala, studenta medicíny, a to se stalo 17. listopadu 39, že jo. Vedení školy, jestli dostávalo nějaký notičky v té době, nějaký jako z kraje. Jak se chovat, jak postupovat. Svým životem. Já tu dobu dělím jakoby na několik etap. Jedna etapa je vůbec před tím 17. listopadem, že jo, co kdo dělal, jak brblal, nadával a připravoval se na tu změnu. Druhá etapa byla taková od toho 17. listopadu do zvolení prezidenta Havla. To byla docela nebezpečná doba, kdy jsme nevěděli vůbec ještě, jak to dopadne. Pak byla další etapa od té volby prezidenta do prvních svobodných, ale parlamentních voleb. A pak teprve přichází odpověď na tu druhou otázku, že vlastně až poté se řešilo, jak uspořádat prostě radnici, i když do té doby byli nějaký lidi kooptovaní prostě na tu radnici, takže až poté se to řešilo a pak sérii různých diskuzí a hovorů prostě a aktivit. Nakonec jsem prostě z té kandidátky toho občanského fóra, který tenkrát kandidovalo, jsem vypadl já prostě a ovlivnilo mi to život na 8 let. No. To je seriál zážitků prostě, který začínal nějakýma představama o tom, jak se to změní prostě, jak ten bolševik odejde. Nicméně potom ta doba nás víceméně překvapovala s tím, že byla jakoby lepší a lepší, jo? Že ty naše představy dostávali samozřejmě mnohem, mnohem konkrétnější a představu, ale fakt jeden z toho vyjmout těžko. Vlastně před tím 17. listopadem všechno bylo a nikoho nic, jo, jak se říkalo. Přišel jsem do kanceláře, kde nebylo nic, to nebyl jediný jako dokument, jo. Vlastně to byla úplně prázdná místnost. A teď jsem tam přišel a teď tak se ukáž. No nicméně, tak nebyl jsem sám na to a byli lidi kolem prostě, kteří měli zkušenosti a začínali se trošku, protože jsem byl z té banky, tak se začínali trošku otevírat i ty bankovní, ten bankovní sektor, takže bylo kde se zeptat třeba. A tenkrát
v prosinci 90 jsem tam přišel a v dubnu 91 to centrum patřilo městu. A my jsme za ně nezaplatili nic. My jsme ho dostali převodem od toho státu, nicméně to chtělo prostě nějaký úsilí, chtělo to přesvědčit okresní úřad, chtělo to přesvědčit tehdejší ministerstvo pro privatizaci. Jeden z vůdců, asi jsem nebyl jediný, byli jsme na začátku nejméně tři, kteří se rozhodli v podstatě už po tom víkendu, že se budeme snažit zapojit do stávky. A potom ten celý týden v podstatě probíhal docela podobně jako na gymnáziích a vysokých školách v Praze, protože my jsme potom měli možnost už dostávat docela hodně informací během toho týdne a v podstatě všechno potom vyvrcholilo tím 27. Tou generální stávkou a to už byla většina národa na správné straně. Nejsilnější zážitek asi ten moment, kdy jsme se rozhodli vzít tu vlajku a vyjít na tu kašnu a s tím dádu tam prostě stát a už si nepamatuju, co to bylo za den. No. A možná potom ještě silný zážitek ze školy, když nás vedení školy zamklo v budově, protože nechtěli, aby jsme stávkovali a my jsme lezli tady v oknem ven a to si myslím, že byl taky ten moment, kdy jsme si řekli tak a už není cesta zpátky. A svoboda je něco, co se musí opečovávat. Myslím, že hrozně důležitý je, aby jsme o té době mluvili a nejenom mluvili, ale aby jsme byli schopní ji pochopit. Myslím, že tohle je hlavně vzkaz i učitelskému sboru, že je třeba prostě tyhle věci hlavně nazývat pravými jmény. Nebejt Havla, tak pod naší republice venku nikdo neštěkne a nikdo by nás vlastně ani jako neznal. Jo. Ten Havel je doposavat naprosto největší vývozní artikl a budu se hádat s každým, kdo si myslí, že to je Jágr. Není tomu tak prostě. My jsme si díky tomu udělali ve světě neuvěřitelný jméno a já jsem měl možnost velmi blízce spolupracovat s lidmi okolo prezidenta Clintona a musím říct, že nemuseli nám mazat med kolem pusy. V těch třídách, kde jsem učil, prostě podle rozvrhu, tak tam jsem o tom s těmi studenty hovořil, říkal jsem jim, co jsem se dozvěděl, protože k nám taky chodili studenti bývalí, kteří studovali v Praze na vysokých školách, tak jsem jim to tlumočil všechno. A potom jsem se taky zúčastňoval těch manifestací na náměstí Českým Krumlově, tak tam jsem taky některý studenty měl sebou. A potom ty další dny, co probíhaly, tak prostě v těch třídách byly i, jak bych řekl, shromáždění takový, nebo i v tělocvičně, kde prostě jsme to diskutovali, jak to dopadne. Já bych jenom chtěl říct, jako třeba teď slyším, že někteří lidi po tom masakru na té národní třídě, takže ještě se báli, co bude druhý, třetí den. Já jsem ten den byl u svojí matky a řekl jsem si, nebál jsem se ničeho dál, řekl jsem si, to je prostě konec, jestliže tenhle režim zasáhnul v den, kdy je výročí masakru, který provedli fašisti a takovýmhle způsobem taky proti studentům, tak končí. No a řekl bych, když jsem pak se díval, a to už není o tom, jak to bylo na gymnáziu, na ty přenosy z té letenské pláně, kde to biskup Malý, jako, já jsem byl šťastný prostě, se dalo říct. Pana Wagnera, to možná nevíc, co je, to je člověk, který vlastně založil zoologickou zahradu ve Dvoře Králové. V Africe pobýval a tam shromažďoval, byl domluven s jednotlivými vládami, tam shromažďoval zvířata, který pak se dováželi k nám a měl tam příběh, že měli v nějakém shromažděné žirafy, které tam byly vlastně na chvíli vlastně a vybírali z nich ty, co se sem převezou, že se všechny třeba nehodili k nám. A takže některý prostě pouštěli ven. A ku podivu, některý se vraceli zpátky. Proč? Protože jim vyhovovalo, že dostali nažrat v té ohradě, co byli, že dostali vodu a že o ně bylo postaráno.
taky jsou to živočichové jako my. Není to někdy u těch lidí podobný třeba, který vlastně ještě ten komunismus tak trošku v sobě mají. A bylo to pro ně jednodušší, než ta svoboda, ta přinese co? Že se musíte pokud možno o sebe umět postarat, že pokud jste šikovní, můžete podnikat a dotáhnout to třeba daleko. No, já s tím rozhodně souhlasím, s tímhletím připomenutím týhletý události. Jo, bylo to decentní a přesně tak. Bylo to hezký. Já jsem si poslechl, jak to bylo v Krumlově. No, jak už nám říkal pan učitel Král, tak rozhodně zůstat prostě racionální v tom myšlení a odvážný ve svých prostě činech a neustupovat od vlastní názoru. Přemýšlet nad věcma a zůstat informovaný a myslet nějak kriticky. Už je to 30 let, no, tak samozřejmě ty vzpomínky, některé jsou pořád živý, jak to vlastně začalo, kdy vlastně jsme dostali první informace. Ta doba byla úplně jiná, nebyly žádné kopírky, takže jsme psali ručně plakáty, letáky, přemlouvali jsme studenty v šatně, aby nechodili do třídy a šli s námi vlastně před školu stávkovat. Až potom, vlastně, kdy ten třeťák jsem skoro celý strávil při jednáních na okresním úřadě, jednáním o tom, kdo bude starostou, jakým způsobem se prostě některé věci budou dít. Takže pro mě to bylo takový přelomový období, protože vlastně najednou ze studenta spořádaného jsem spadnul prostě do toho občanského, společenského života a poznal jsem za tu dobu samozřejmě prostě spoustu zajímavých lidí, podílel jsem se na spoustě procesů, ať už ve městě nebo v republice, takže na to vzpomínám samozřejmě rád a dnes už i trochu s nadhledu a objektivně a na některé věci z té doby prostě už mám i malinko jiný názor. Vzkaz současným studentům je takový, aby se učili kritickému myšlení, aby nepřijímali jenom to, co do nich ať už profesoři, média a další hustí, ale aby se prostě učili kriticky myslet, sami posuzovat to, kde si myslí, že je ta podstata věci, kde je ta pravda a jenom tupě nepřijímali věci prostě, které prostě se snaží jim někdo dostat do hlavy. Jsme dnes v době, kdy prostě řada lidí se bojí říkat svůj názor, ať už je to na migraci, ať už je to na věci spojené s islámem, na věci spojené s dotacemi. Rodiče dnes říkají žákům nebo svým dětem, ať některé věci nepublikují ve škole, ať si je nechají pro sebe. Takže bohužel trošičku ta doba nám sklouzává do toho, co jsme zažívali my, kdy prostě se o tom mluvilo v rodinách, mluvilo se mezi nejbližšími prostě známými, ale takový ten strach o práci, o zaměstnání, o další věci, mám trochu obavu, že se nám vrací. Popravdě ten režim byl na spadnutí, ten režim byl dlouhodobě neudržitelný a byla jenom otázka času, kdy se zhroutí. Ty režimy se hroutily vlastně kromě tady Československa tehdejšího, tak v Polsku padla berlínská zeď vlastně v Německu. Takže to byla jenom opravdu otázka času, jak dlouho to tady ta strana udrží a jaké vhodné datum bude vlastně tou poslední kapkou. Jo, bylo to toho 17. listopadu, což prostě byl symbolický datum studentů a přišlo to v tomto období. Můj nejsilnější zážitek? Vlastně to bylo to naprosté neznámo, když se nevědělo vůbec, co bude, ale měla jsem silný pocit toho, že se musím chovat přesně podle toho, co jsem cítila. Ne, pro mě to bylo prostě naprosto bezprostřední pocit toho, co jsem v tu chvíli cítila. Nebylo tam nic... žádná potřeba rebelie v tu chvíli, ne. Tak jak jsem o to začala mluvit, pro mě bylo i zajímavé vlastně vidět tu změnu mezi jedním systémem myšlením a dalším systémem myšlení, jako co bylo před rokem 89, před rokem 90 a po roce 90. Takže ta změna myšlení tady, ale pak ta změna myšlení a vnímání mezi dvěma kontinenty.
Protože každá ta země, když cestujete po světě a bydlíte v jiných zemích, tak samozřejmě všude mají svoji realitu a všude věci vnímají jinak. Byla jsem v tomhle týdnu pana Jana Sokola, což je filozof, který se podílel na tom revolučním roce 1989. A když se ho ptali, co bylo nejhorší na té době, tak řekl, že absence naděje. Že chyběla naděje na to, že se něco zlepší, změní a že prostě bude líp. Já vám přeju, aby když vám někdy bude špatně, tak aby vám ta naděje nikdy nechyběla a abyste ji vždycky měli. Krásný je vzduch, krásnější je moře. Krásný je vzduch, krásnější je moře. Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější? Co je nejkrásnější, co je nejkrásnější, usměvavé tváře. Pevný je stůl, pevnější je hora, pevný je stůl, pevnější je hora. Co je nejpevnější, co je nejpevnější, na člověčí víra. Co je nejpevnější, co je nejpevnější, na člověčí víra. Vystáje poušť i nebeské hlavy, vystáje poušť i nebeské hlavy. Co je nejpustější, co je nejpustější, život bez lásky. Co je nejpustější, co je nejpustější,